Bezpečnostní opatření probíhá na bývalých hraničních přechodech se Slovenskou republikou. Zaměřujeme se na odhalování nelegální migrace cizinců, pátrání po osobách a věcech, odhalování padělků dokladů a na dodržování aktuálních ochranných opatření Ministerstva zdravotnictví. Aktuálně kontrolujeme na stanovištích v Mostech u Jablunkova a na Bumbálce. Kontroly jsme prováděli i v minulosti za použití speciálního přístroje Herbit a budeme v těchto kontrolách pokračovat nadále v rámci běžného výkonu služby